Kravařský zámek hostil divadelní představení štítinského souboru Šamu. Tak jsme se tady sešli, abychom zhlédli divadelní představení štítinského ochotnického souboru a do pyžám. Scéna byla připravena ve zdejší dvoraně a jednotlivá místa pro diváky byla zaplněna do posledního místa. Že by vám to nevadilo? Ona říkala, že... Že by ráda spala sama, aha. Že by chtěla spát sama, protože... Protože ono ty strašně chápe. To já vím. Tedy už jste se o tom zmínila. Máte nějaká zavazadla? Jenom drobnosti. Dobrá, tak pojďte slečno. Jmenuji se Bridget. Tak pojďte Bridget. Mohl byste jí vzít aspoň tu tašku, ne? Dovolíš, miláčko? Já jsem zvyklá sama. Z divadla je zvyklá sama, že? Toto představení je plné zápletek a návštěvníci se výborně baví, to jsme rádi, protože smích prodlužuje život. A každý rok je o štítinské představení větší a větší zájem, letos máme úplně plné nádvoří. Vás potročili taky pozdě. Ujel mi vlák. Už prosím tě, všechno je jinak. No, není úplně častý všechno vysvětlovat, ale v zásadě už nejsi jeho milenka. Ne? A tak... Inscenace a do pyžam se těší velké úspěšnosti a ani v Kravařích tomu nebylo jinak. Kravaře jsou jedno z posledních míst, kde se ještě představení a do pyžam neodehrálo. Jsem ráda, že dneska jsme to mohli napravit a hlavně jsem ráda, že i přesto, že představení už se odehrálo několikrát, tak dneska máme úplně plno. Současná komedie o pletkách a vztazích mezi manželi navodila úsměv na nejedné tváři a dvoranou se nesl srdečný smích. Zkravař Lenka Racko. Ano, sám jsem ho zvedal. To je nádhera. To je Goldenbaum, že? Za 7000 euro. Prosím. To on za něj dá 7000 euro. Vy ale umíte dávat daně, když chcete. Jo, Robert je velmi štědrý. To je jeho jedna z nejlepších vlastností.